Dobrý je to, ty vole. Dobrý je to, tak se podíváme, jestli tam nestraší. Follow me. Normálně jsem nestratil klíče za celou dobu. Dva západy. Dva západy. Smells like shit. No. Tady to smrdí, ty vole. Mám tady schovaný klíče, vole. Nic to dáš. V nějakým hrníčku. Pojď ven. V hrníčku jsem schoval klíče, vole. Od druhýho baráku, jo. I think it will be dark inside anyway. But to see if there are some old rats or something. Ty pičo. A když to smrdí o něco líp. It's too dark, ha? Huh? It's too dark, yeah. It's too dark, man. What about this? Hello, Dushan. What up? What up? Say ahoj. Ahoj. Ahoj, kokoti. Kokoti. Čekej, ty vole. Tady to normálně to je, ty vole, zaspávání soba. Aha. This is, to je ložnice. You have light? Yeah, perfect. But you will only look, film this. How can I? How I cannot fucking open it, man. the struggle. Kladivo, vole, abych se dostal domů, vole. A nejlepší je, že... Ty vole, tady je další zámek, kurva. Ha? Ha? Ty vole, dva západy. No, teda, vole, jsme doma. Ty píčo. Sledujte. No. Tamhle, tyhle, to prasklo ta zeď trochu, ale jinak pohoda. Nice, ok. Tak si dáme ořechovač. Tak, ty vole, dáme si ořechovač, když jsme tady. Look. Ořechovice. To my first visitors. Driver cannot drink. Živeli. Cheers, guys. Na zdraví. Jo. Dobrý, to stačí už.